Ahoj kamarádi trampíci. Tak se nacházím na Berounsku. Vyrazila jsem s kamarády trampíky, tak jdeme společně. A nacházíme se v Březoví u Kublova a směřujeme na vyhlídku Bírovku, která má 517 metrů. Takže teď jdeme trošku svižnějš, aby jsme tam dorazili brzo. Je 6 stupňů, fouká teda vítr, takže vás teďko vezmu takhle sebou na výlet a něco natočím. Tak se zatím mějte hezky a pojďte s náma. Ahoj! Ahoj trampíci! Krásné osvětlující. Ani to není studené. Jo, doporučuji. Opravím. Through, oh, oh, oh. It's with
kamarádi, tak vás zdravím z Vírovky, 517 metrů nad mořem. Krásné výhledy. Dole velká hloubka. Krásně. Fouká trošičku větříček. Obrovský balvany jsou tady. Ale krásný, opravdu nádherný. Být ptáčkem a rozletět se. Byl by ještě krásnější výhled. Takže se zatím mějte moc hezky. Ahoj! Thank you.